Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru. No a dneska to bude pátý a zároveň poslední díl z naší obsluhy cementárny na nereálné trati. Minule jsme tady s touhletou dvojičkou Lokomotiv 752, který mají taky vlastní kabinu, dojeli do Čížkovic, no a dneska pojedeme dále na Náchod, na Slovensko, no a ukončíme to na cementárně, tak nějak podobně, jako to před 5 díly začalo. Mám rád, když je tam nějaká taková souvislost a rámcová kompozice, řekněme, takže zkrátka to zakončíme dost podobně, jako jsme to načali. Jsem rád, že se vám celá ta série líbila, kdyby ne, tak bychom tady neměli už 5. díl, ale zároveň si myslím, že těch 5 je takový asi maximum, aby to zas nebylo zbytečně moc, že máme pořád to samý. Takže teďka opouštíme tady dopravnu D3, po tom, co nám tady dojela Regínka, tak už můžeme valit, no a máme tu 50. Však to znáte, vlastně už žádným novým úsekem nepojedeme, všechno, kudy jedeme, tak jsme v některém z předchozích dílů jeli zkrátka opačným směrem. Tak, zatím ještě 40, se těžko odhaduje, jak dlouho to bude trvat, než budeme mít celou soupravu za vyhybkama, ale ona už není zas tak dlouhá, takže asi budeme mít velice rychle. Jinak minule jsem říkal, nebo říkal, někomu jsem tam odepisoval na komentář, že nevím, jestli je ještě dostupná tady tato mašina i s vlastní kabinou, načež se mi ozval autor a poslal mi novej link, takže jak v tom minulém videu, tak i do tohohle dám rozhodně odkaz na stažení právě těchto mašinek. Tak, to jsem chtěl jenom uvést na pravou míru, jinak máme, myslím, všechno tak, jak máme mít. No a můžeme v klidu svištět. Je to jako fakt příjemná změna, mít jiný stanoviště, prostě hned máte z toho pocit, že jedete s jinou mašinou, ačkoliv je to pořád ta samá Berta, ale i ten kontroler je pěkný. Je to celý takový malinko jiný a myslím si, že fajn. Tak, stočili jsme se, což znamená, že pomalu, ale jistě se přibližujeme k Náchodu zastávce. No a potom projedeme Náchod, tam už žádná manipulace nebude. Celkově zkrátka dneska bude manipulace až v cíli, to znamená v Turčianském Novém Městě, kam dojedeme s Brejlovcem, který ho znáte z prvního dílu. Vezmeme těch 5 rajek, co máme vzadu, ty odvezeme na cementárnu a naopak zpátky z cementárny do stanice vezmeme ty vapky od vápence, jestli si pamatujete. Já doufám, že jsem si to pamatoval dobře a že skutečně v prvním díle to bylo tak, že jsme tam naváželi vapky s vápencem. A jestli jo, tak to nám to sedí a dneska je vezmeme prázdný zase zpátky. Tak, klesá nám to tady, dobře, a tabule před zastávkou. No a kromě toho si taky budeme muset hlídat návěstidla, protože já mám pocit, že stejně není nějaký trojkový indikátor, když přijíždíte z téhle lokálky. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Předvěst uvidíme už za chvíli, ale myslím teď spíš vjezdový návěstidlo. Předvěst asi úplně trojkový indikátor mít nebude. Tak, teď nám to klesá. Jo, ale tady hlavně máme volno, tak to je v pohodě. Že my pojedeme přes vyhybky až na druhým zhlaví. Tak v tom případě nás trojkový indikátor asi úplně netrápí, když tu máme volno. Ten by nás trápil jenom v případě, že bychom tu měli očekávat 40 a reálně bychom tedy nemohli jet 40, ale jenom 30. Každopádně my teda dojíždíme k vjezdu, kde už ale volno mít nemůžeme, protože minimálně na druhém zhlaví potřebujeme jet odbočkou. Takže očekávat 40, to je v pořádku. A co ten trojkový indikátor je tady? No jasně, že je. Ale takhle nás nezajímá. Tak, zbrzdil jsem to ale na 40, protože ačkoliv nejedeme odbočkou, tak tady bude traťová 40. A to je právě ten rozdíl, protože kdybychom jeli odbočkou, tak máme traťovou 30, teda traťovou 40, ale 30 do vyhybky, zatímco takhle máme jenom těch 40. A na druhém zhlaví už asi žádný takový indikátor není, takže tam už to můžeme v klidu projet v těch 40. Nazdar, doufám, že tu nikdo nepůjde přes koleje, 40 a volno, v pořádku.
Tak, dobrý je to. A teď jenom si zkontrolujeme, jak vypadá to návěstidlo, že tam není žádný indikátor. Ale vypadá to, že ne. Takže v pořádku a můžeme pokračovat. Loučíme se s náchodem, kde jsme si užili dost zábavy, myslím. Tady se dá pěkně s tím vyhrát. S těma vyhybkama, s těma posunama. Využili jsme toho naplno všech těch kolejí tady před budovou. Tak, teď můžeme malinko zase přidat. Říkám, že musíme nějak extra svištět přes to zhlaví, ale trošku rychleji určitě můžem. No a tady teď, když se podíváte na tohleto žlutý svinstvo v těch kolejích, tak opravdu nevím, čím jsem toho dosáhl, že to vypadá, jak kdyby tady všude byla řepka, jo. Mám pocit, že ještě v těch předchozích dílech tady nic takového nebylo. A opravdu nevím, co se na té mapě jako stihlo změnit, nevím o tom, že bych ji nějak upravoval. Leda možná, že bych si stáhl nějaký nový objekty k něčemu, který by přepsali něco, to je jediný, co mě napadá. Jinak s mapou jako takovou jsem samozřejmě vůbec nic nedělal. Tak, rozsvítíme si, no, že bychom to nějak extra potřebovali, ale můžem. No a zatímco byl kontroler ve tmě, tak jsem tam začal házet stupně, protože za vyhybkama jsme 100%. No a můžem to hezky rozjíždět na těch 80. Tak, tady bude ještě návěstidlo před odbočkou, na kterým je samozřejmě volno. Jiná varianta není, vzhledem k tomu, že jsme měli volno na odjezdu. I když vlastně jiná varianta je, pozor, my sice tady na téhleté mašině nemáme přenos kódu, ale tady pokud vím je autoblok, to znamená, že jiná varianta je, tady samozřejmě mohla být výstraha, pokud by na prvním autobloku bylo stůj. Jo a taky nám to jede trošku líp, než nám to jelo opačným směrem. Vzpomeňte si, jak dlouho nám to trvalo, než jsme to tady rozjeli na těch 80. To jsme měli někde v těchto místech a už jsme museli brzdit. No a teďka kratší vlak, dvě mašinky. Co se týče sklonu, nevím, jak to tady je. A možná to i lehce klesá, takže žádný problém. Jo, je tady autoblok. Takže tady pohodička. Ale ta výstraha tam být mohla. No, každopádně, tady někde teďka na téhle rovince, myslím, budeme přejíždět hranice. Opět dojedeme na Slovensko. No a když budeme na Slovensku, tak budu myslet na to, abych tentokrát na ten posun si dal pouze jedno poziční světlo. Ať to máme v pořádku. Tak, tabule před zastávkou, přemýšlím, Turčianské Teplice, ano, už vím. No a kousek za ní už uvidíme monumentální kulisu cementárny, která je krásně vidět dlouho dopředu. Uvidíme, kdy se nám to načte. Jo, teď se načetl jenom nějaký kopec, tak dlouho dopředu to zase vidět není. Tak, potkáváme se osoba, který je podle mě úplně stejný, jako když jsme ho tady potkávali opačným směrem. Jenom jde zpátky. Tak, ještě na chvíli zabereme a už vidíme cementárnu. No, tak to jsem měl docela pravdu. Hned za zastávkou je to vidět. Tady teď nám sice zavazí stromy, ale jakmile nebudou zavazet, tak je to krásně vidět, ta velká fabrika. Je to v podstatě něco jako v Hranicích, kde je ta cementárna ještě na kopečku, takže taky máte nádherný výhled a z velké dálky tam ten takzvaný Bajkonur vidíte. Tak, na vjezdu budeme mít 40, ale no je to ještě daleko. Takže v klidu, co se brzdění týče. Byla ta cementárna vidět možná dřív, než jsem čekal. Bylo to takový pěkný. Tak, a teď přemýšlím, jak daleko je to k tomu vjezdu, protože on ten celý oddíl má nějakých 1200 metrů, že jo? Každopádně, tady si to opravdu nepamatuju, jak to vychází, takže to lehce přibrzdím. Nechtěl jsem zase brzdit moc brzo, ať nedojíždíme 40 jak dlouho. Každopádně tak nějak podle té cementárny můžeme odhadnout, jak to asi máme daleko.
A tady už nejenom podle cementárny, ale už máme i vzdálenostní upozorňovadla. Tak, 50, pohoda. Vám to mezi tím ještě trošku přibrzdí. Tady je opravdových 40. Žádný indikátor. Ani jedním, ani druhým směrem. Takže 40 a výstraha, dobrá. Tady nás čeká mašinka, tentokrát tady v téhleté šturcové koleji. Jenom teda by asi úplně neměla mít ten posun dovolen, i když možná by mohla. Otázkou je, jestli tady před tou spojkou je ještě ranžírka, a jestli jo, což jo, tak je to naprosto v pořádku a klidně už to tady může být takhle rozsvícený až pocud. I jo, tak Felicie nám právě projela přes závory, dobře. Já jsem totiž myslel, že tady bude jako kolizní bod bez ranžírky, ale ona tady je, takže je to v pořádku. No a kam jedeme? Teďka to máme naopak, minule jsme si ty koleje načíslovali, teda říkám minule, myslím minule, když jsme tady byli, což je 5 dílů zpátky, tak jsme si ty koleje načíslovali tak, že tady je lichá skupina, tady sudá, to zná 2, 4 je před peronem, 6, 8 a výsledek je takovej, že my teď teda jedeme na 10. kolej. Protože na té osmé něco je. Tak, no a kam až zajedem? No musíme tak, abychom za náma měli, protože 5 vozů se bude odebírat, ale 10 se bude přidávat, jestli si pamatuju, kolik bylo těch vapek. Což znamená, že bychom měli mít za vlakem ještě nějakých 5 vozů rezervy. Což samozřejmě nevím úplně přesně kam vychází, takže zajedu někam do zákrytu těch rajek. A budu tomu věřit, že to nějak vyjde. Aby nám to vzadu netrčelo do vyhybek. Tak, zase nechci zbytečně daleko. Ale takhle nějak to třeba vyjde. Můžeme se podívat. Jo, takhle to vyjde úplně akorát. Tak jo, tohle byla teda první část dnešního videa. Teďka už se můžeme rozloučit s těmahle mašinkama, protože ty už nám odvedly službu a to je vše. No a my se přesouváme na pronajatou Viamont mašinku, ze kterou uděláme závěrečný posun. Teďka už teda správně hezky s jednou pozičkou na jedné straně a s jednou pozičkou na druhé straně a s rozsvícenou bílou, ještě si srovnáme roletky, to mě hrozně vytáčí, jak je každá jinak, na začátku. No a jsme zpátky na mašince, ze kterou jsme začínali. No a tady z téhleté výtažné tomu můžem říkat, jedeme teda do stanice na 10. staniční kolej, vezmeme 5 rajek, odvezeme je na vlečku, teďka ze zvyku budu mačkat možná VZ-ku, nevadí, odvezeme je na vlečku, no a z vlečky zasuneme zase na ten vlak 10 prázdných vapek. Takovej je plán teda do druhé části. Na to, že jsme měli rozsvícenou bílou, tak by ten přejezd možná mohl být zavřený, jako. Ale to je asi detail. Na to, že byl otevřený, tak tam naštěstí nic neprojelo, na rozdíl od toho, když byl předtím zavřený a jela tam ta Felicie přes ty závory, ale dobře. Tak, no a teďka teda, jak to uděláme? No, asi to uděláme zase tak, že si tady takhle otevřeme taháček a měli bychom to mít i správně, protože vždycky na té straně, ze které začínáte, jakoby s pohledem prostě, co máte jako to první stanoviště, tak máte pak správně pohled z okna. Takže teďka to máme hezky na to, abychom mohli pěkně najet. A hezky vidíme i na ten nárazník, takže by to mělo být fajn. No a je tady mezi tím návěstidlem a tou soupravou zhruba na 5 vozů, já myslím, že je navíc. Takže by nám to mělo vyjít pěkně. Tak, tady máme ještě konce. Ty nikdo nesundal. Ale oni se sundají sami, jak na to najedeme, bych řekl. Takže to uvidíme za malou chvíli. Tak. Patrně hezky. No to je až moc opatrný, to si snad ty rajky ani nezaslouží, ale tak. Proč ne? A teď zjistíme, jak to vychází, co se týče svěšení. Minimálně jako hezky nárazníky nezajeli nějak do sebe. No ani to moc nepopojelo. Takhle nějak bych si to představoval. To vypadá dobře. Tohle teď asi nepotřebujeme chvíli. Takže budeme změnit stanoviště.
Asi spíš ještě, teď nevím, v jaké jsem pozici. Jo, takhle, takhle, takhle. Povolit. Teď to půjde vyndat, dobrá, půjdeme na druhou stranu. Tak, no a co na druhé straně? Na druhé straně počkáme, než nám to rozsvítí na cementárnu, jestli to teda půjde. Tak bohužel, bílá rozsvítit nejde, takže tady návěstidlo L10 se neobsluhuje a budeme posunovat hezky proti stůji. Tak, teďka by nám to mělo jet asi bez problému, vzhledem k délce soupravy, 5 vozů, žádný problém. No a vytahujeme hezky až na vlečku. Zase na tu stranu, kterou známe, protože se tam s tím dá líp pracovat. Kdybychom jeli na tu druhou stranu, levou, jak tam stojí to prasátko a tak, tak tam jsou jenom šturcový koleje, to znamená, že byste to tam museli sunout. Zatímco takhle můžeme hezky tam jednu soupravu táhnout, přejet přes vyhybku na druhou a druhou soupravu sunout zpátky, což je hezčí a jednodušší, než abychom to furt nějak objížděli a komplikovali si to, takhle je to takový pěknější. I co se týče toho odebírání a zase přidávání na ten vlak. Tak, modrou úplně neřešte. No, víte, že tady ty ranžírky se rozsvítit nedají. A opět budeme pomalu dojíždět a doufat, že nám otevřou tu bránu. Respektive, nebudeme doufat, proto budeme dojíždět pomalu. Abychom měli jistotu, že jim tu bránu neprobořívíme. No, teď když bych se chtěl podívat z okna, tak jsem na špatné straně, to je to, o čem jsem mluvil. Ale to nám nějak extra nevadí, protože tuhle stranu budeme zase potřebovat na najíždění za malou chvíli. Tak, pane vrátný, otevřete prosím. Ale jak říkám, brzdíme tak, jako bychom počítali s tím, že to neotevřou. Ať to působí realisticky. Otvírá se to dost pozdě totiž. No, než povolím, tak už skoro nejedem. Každopádně děkuju. A tady to teď máme. No jo, no je to dorovna vlastně. To je ideální stav. Jenom budeme dávat bacha na ten přejezd. A taky budeme dodržovat to, co jsme si stanovili minule. Že v obvodu tady té fabriky nebudeme překračovat rychlost 20. Tak, přejezd je asi ok. Tady je aspoň hezky vidět. Je, a tam ty VUDčka, ty jsou úplně boží. Tak jo, tak dojedeme až na konec. No a vozy tady nás čekají. Zase o jedno vedle. Doufejme, že jsou všechny vyložený. To říkám teď vzhledem k tomu, že doufám, že jsem je zase všechny odškrtal, aby byly prázdný. To za chvíli zjistíme. Jak dobrá byla příprava na tohle video. Jo, vypadá to, že jsou všechny prázdný. Nevidím tam žádný bílý čepičky, takže tam vápenec asi nebude. Tak, no a dáme to až na konec. Oni si s tím už když tak s prasátkem hýbnou. Když budou potřebovat nějak jinak, což určitě budou potřebovat. No, když máte nakládat nebo vykládat delší soupravy, tak vám většinou nestačí, aby stály staticky. A i přemýšlím, jestli to šlo rozsvítit. No jasně, že šlo. Tak, hezky, ať to máme. Hezky na bílou můžeme jet. Ono, teď je možný, že s odvěšením té soupravy nám ta bílá zase zmizí. Což ověříme za malou chvíli. Ne, nezmizela. Dobrý je to. Tak, rovnou vyjedeme do Šturcu. No a pak teda... Vlastně nemáme ani jinou možnost, vzhledem k tomu, jak jsme to dovezli, než abychom vzali zpátky ty prázdné vapky. Protože v opačném případě bychom tu z naší 750-199 byli uvěznění. Tak, pojď ještě kousek. Moc místa tady v tom Šturcu není, ale takhle navíjetí s mašinkou to stačí. Jo, z okna se dívat nebudem, protože... Tu máme ze špatné strany. Ale můžeme se podívat třeba takhle. Teď máme představu. No. Třeba tak nějak. Tak a zase stejně jako předtím při změně stanoviště. Takže šup. Takhle do závěru. Otočit. Povolit. No a takhle jde vzít směrový klíč. Teďka pomocí kontrol rovná se přeskočíme na druhou stranu.
Jdeme to zase doplnit, přitáhneme si ale přídavnou, aby během toho, co půjdeme ven, si je, asi to jsem asi úplně nechtěl tenhle pohled, ale chtěl jsem říct, že během toho, co půjdeme ven, si přihodit tu vyhybku, tak aby nám to neujelo. Tak, takhle to vypadá dobře. A když nám to neujelo, tak můžeme hezky na soupravu. Na bílou, paráda. A už je tam zase modrá. Tak, zase si trošku dáme taháček, a to nejenom kvůli tady tomu najíždění, ale i kvůli sunutí do stanice, protože budeme se na to koukat zase z posledního vozu, že jo? No, to nejde úplně, ale rozumíte, jak to myslím, prostě z pohledu nějakého vedoucího posunu v čele toho sunutého posunového dílu. Tak a teď jedna věc, na kterou musíme brzdit. No brzdit musíme teď, ale na kterou musíme myslet, jsem chtěl říct, oproti tomu, když jsme jeli sem. Takže teďka budeme sunutej posunovej díl, což znamená maximální rychlost pouze 30 km za hodinu. Tak, jedna věc, která nám tady ale ještě chybí, a to je tato vyhybka. Tak, teďka to bude lepší. Můžeme samozřejmě zůstat na tomhle stanovišti, to asi není nic proti ničemu. No a tady suneme a budeme koukat tady z tohohle pohledu. Takže nahlásíme Fírovi, že to máme bílé a že můžeme pokračovat. Teda pokračovat, no spíš. Že můžeme začít sunout. Pro nás je to pokračování. Tak, říkal jsem 20. Bude to slyšet, když použijem píšťalu. No, přes těch 10 vozů si nejsem úplně jistý. Takže použijem radši velkou houkačku, ať všichni ví, že jedeme přes ten přejezd. Tak, no a ještě by nám mohli zase otevřít tu bránu, což bude kámen úrazu. V praxi to znamená, že zase budeme muset zpomalit na nějakých těch 10 nebo ještě míň. I když můžeme to jako zkusit jako takhle jet, jo. Výhoda je, že ta brána se z našeho pohledu teď otvírá ven. Takže bychom ji třeba tolik nepoškodili. A ne, stejně to přibrzdíme. Tak, dojíždíme pomalu a až tak budeme ready. Je to ven? Jo, je to ven, dobrý. Dík. Tak, teďka už 10 prázdných. Pojede trošku líp, než když jsme je sem sunuli jako plný. Tak, ještě chvíli, 20. Tím jsme stále ještě v obvodu vlečky, což se můžeme podívat, když zas budeme chvíli Fíra. Tak uvidíme, kde jsme. Uvidíme taky, kdy opustíme tu vlečku, což nějaká hranice infrastruktury by byla někde tady. Nějaký hraničník. Tak a teďka teda 30. Takže zabereme. Co přejezd? No teď už je dobře. Teď už je zavřenej. A dokonce i všechny auta stojí. Tak na potřetí to bude ideální stav. Ale my tady ještě pojedeme po čtvrté přes ten přejezd, protože potom, co tady tu soupravu teda hodíme na 10. kolej na to PN-ko, tak nám bude chybět poslední, úplně poslední část tady téhleté pětidílné série. A to, abychom tu mašinu zpátky zase odstavili do té výtažné nebo do toho šturcu podstavidlo. Je to tomu, jak chcete, můžeme tomu říkat třeba, když je to sudá, tam to odbočuje, tak by to mohla být třeba kolej 4A nebo něco takového. I když nevím, jestli tak už jsem nepojmenoval tam ten druhý šturc. Asi bychom úplně neměli mít v jedné stanici dvě koleje stejně označený. Řekl bych, že to asi trošku odporuje předpisům. Tak, my stále suneme na 10. kolej obsazenou. Tak, máme to nějakých kolik 250 metrů do zastavení. Teďka možná 200. Takže to začneme lehce přibržďovat. To brzdí až moc hezky, takže úplně bez problému. Tak máme ještě nějakých 150 metrů. Sranda, když si to hlásím sám sobě, co?
Teď to máme ještě 100 metrů. Teď to máme nějakých, kolik to je? 60 metrů, 50 metrů. Teď už si to hlásit nebudu. Dobře, teď to máme 20 metrů třeba. Tak, teď si to takhle vytočíme trošku, ať na to hezky vidíme. Ještě to trošku přivrzdím. Najíždím tak ideálně pod dva třeba. No, už jedeme jenom jeden. A takhle nějak by to asi šlo. No, jsme najetí. A co to znamená teda v praxi? Znamená to, že tady si odvěsíme mašinku. Tady ještě naposledy změníme stanoviště. Takže tak. Tak, tohle to už potřebovat nebudeme. Takhle. Takhle. Takhle a takhle. Přitáhnout, povolit. No a naposledy počkáme na otočení vyhybek a odstavíme mašinku pod stavidlo. Tak ještě jednou se nám tady návěstidlo L10 neobsluhuje. Všechny návěstidla ve hře jsou sice L3, ale L10 je to proto, že jsme na 10. koleji. No a valíme. Ze 199. Tak, hezky na 40. Možná tady nepadlo v tom prvním videu a hodilo by se to zmínit, že tahle ta mašinka dneska nepatří Viamontu, nepatří ani komu pak patřila AVTčku, myslím, ale v současnosti je už to mašinka východočeské dráhy. A je to konkrétně ta modrá. To je jenom, abychom to měli kompletní, jaká je současnost tady tohodle stroje. No a naše herní současnost je taková, že jsme tu způsobili dobrou dopravní zácpu tím, jak je ten přejezd pořád zavřený, dobře. Tak a tady tohleto odstavení je fajn v tom, že jde o to, kam ten Fíra zrovna má namířeno, že jo? Ale že je to takový dobrý kompromis, protože jít ze stanice na tu cementárnu pěšky by se vám asi úplně nechtělo. Tím, co když to dáte tady, no tak sice je to na kolejích, chtěl jsem říct, že tady v tom případě teda ŽSR, když jsme na Slovensku, není to na vlečce, ale je to na tu vlečku kousek. Tak jo. No a takhle. Takhle je to asi všechno. Já vám děkuju, že jste se podívali na všech 5 dílů. Pokud je tady někdo, kdo fakt sledoval všech 5 dílů, tak mu moc děkuju, můžete mi to napsat do komentářů. Pokud se vám i tohle video líbilo, nezapomeňte na palec nahoru. Pokud se chcete na něco zeptat, ptejte se v komentářích, ale jak už jsem říkal, odkaz na ty 752 vám tam opět dám. Ode mě je to všechno, mějte se krásně a čau čau.